Ahoj, vaši přátelé, já vás vítám u dalšího pokračování tedy Farming Simulator 22 Ecofarma. Tuším, že už jedeme 49. díl. Já samozřejmě navazuju na ty předchozí, jak jsem slíbil, a budeme teda pracovat. A abych se úplně pomstil sám sobě a všem, tak budeme pracovat samozřejmě i na louce. Na jednu stranu je fakt, že tyhle práce už jsme tady neměli celkem dlouho, takže proč ne, jsem si řekl, přece jenom k farmě to patří a já to v offline udělám docela často, tak proč si neudělat timelapse? Ale samozřejmě hlavní gro a devíza dnešní epizody bude sklizeň oliv a následné zpracování na, nebo respektive šetrné lisování na eko olivový olej. Na což se velmi těším, určitě bych zkontroloval ještě produkty, co se týče sírárny a mlékárny, kterou jsme si pořídili minule, takže tam je to taky pro nás velká novinka, tam bych se určitě šel podívat, jak vypadají naše první produkty, to taky stihneme, protože čas budeme posouvat samozřejmě do září, do té sklizně, takže bych to rozdělil tak nějak na dvě poloviny. První polovina starání se tady o louku, respektive sekání, kosení a balíkování a tak dále. Sušit nebudeme. A v té druhé polovině bych sklidil ty olivy a zahájil bych produkci toho oleje. Takže vás vítám, děkuji vám samozřejmě za neskonalou odezvu a podporu. Vůbec do 50 dílů se držíte. Mé očekávání a předpovědi prostě se jsou vníveč, protože furt mé očekávání překonáváte. Takže vám moc děkuji. No, teď se pohodlně usaďte, já vám tam něco pustím hezkýho, tady vám to takhle rychle to vezmeme šmahem a uvidíme, jak to bude. Super, pomaličku budu finišovat, já to nechám, nechci úplně plašit, jako fakt tý trávě je dozal, zase když vidím, jak se tady válí ty peníze, tak mě to trošku nechávalo chladným. Spíš mě to nenechávalo chladným. A hlavně, jak říkám, potřebujeme spoustu peněz, teď dělali jsme si za cíl 2-3 epizodky trošku zarábat, takže musím, ale udělal jsem jenom ten spodek, ale máme to hotovo, ale je to fuška, co? No, teď teda musím dojet samozřejmě, tady vemu Deutsche Fahrer, dojedeme pro balíkovač. A nebo jo, mohli bychom, jo, zkusíme zaměstnance, ať nám dojede do vlastně Deutsche Fahrer by nám mohl dojet z domu. Já udělám ještě teda tady ten štráfek, takhle jenom opravdu decentně. Deutsche Fahrer bychom mohli zatím poslat domů. To já schválně zkusím aspoň využít toho zaměstnance, jak to bude fungovat. Když tam bylo v to zlepšení v té aktualizaci 1.1.3, tak schválně. Tak, počkej, bude on schopný, když mu takhle za manuální úkol a řeknu ti, jenom tak třeba jednoduše, hele, dojeď na farmu a ono by mi stačilo bohatě, kdybys dojel třeba vytvořit úkol, už si to ani nepamatuju. Aktivní pracovníci, tady. Kde to bylo? Tady. Vytvořit úkol, tak, jít do farmice. Se postavit třeba takhle. Tak. Zahájí úkol. Ahoj. Z té to nedá. To na tu cestu ne, barec. Nic, my musíme pokračovat srandičky, můžeme balíkovat, já tam městě pak dojedu tady krónem. A ještě jsem mohl jít zrovnou za ním, to pěkně mu tam běl, To jsme mohli možná zrovna za ním a sledovat ho, tady ten štráfek už je v podstatě jedno, jestli dodělám nebo ne, pojď. Ten radši odbočil, ten na to neměl nervy. Tak tady po cestě o tom nepochybuji, no. A tam asi nastavený ten tempomat na 15, proto jede jak hlemejš. Pracovní kde je blokován objektem? Jako vážně?
Jo, oni to dokonce i umí brát zkratkou. Nekeci. Tady mu bude vadit ten plot, o tom on nevíhl, on to možná veme. No neke. No tak je docela chytrý, člověče. Překvapil frajer. Tak jsme tady oba, on tam fakt dorazil, člověče. Šup. A tak jak jsem řekl, pracovník dokončil práci. Dobré, tak jo, tak super, tak to jsem nečekal, že to dá. Dobrý, tak jo, tak já to jenom takhle přeskočím, ještě vypnu motor, to je nejlepší jak já, člověče. No, srandičky, potřebujeme rychle balíkovat, já teda musím ještě přeměnit folii, abych věděl, který jsou který. Super, budu končit, máme zarobíno, budou zase aspoň v zimě peňážky, já si myslím, že tady zase 100 000 jsem udělal takhle na rychlovku. O tom dnešní epizoda není, už to nebudeme mě taky tlačit, já potřebuji natankovat, já se bojím, abych tady nezůstal, přece jenom tý nafty nemám mnoho už a musím to taky všechno opravit. A potom na jaro určitě, protože to je děs, jak už ta technika zase, a je to drahý, já jsem se na to díval zase 40-30 000. Jenom opravit tady balíkovač s Deutsche Fahrem, to prostě je mimo mé finanční možnosti teď. Tak, takže tady s tím končíme, můžeme konečně popohnat teda čas, balíky se nám hezky v klidu mezi tím vykvasí, já ještě teda to dělám tady jeden tenhle ten štráv, dojedu na tu pumpu, no a uvidíme zítra. Bude tady už je farmol, tady už se čeká na pumpy, já si tady takhle dotankuju, protože, tankuje? Jo, tankuje. Nás dneska zajímají taky ty palety, ty se tam určitě za ten den 100% urodí, tak já si jenom dneska pro ukázku je tam ukážu, ale pak si nastavíme asi na prodej, předpokládám, tuším, sír bych asi nechal na prodej a mlíko bych si skladoval, to je takový docela univerzální a pak se hodí asi, že jo, na něco ještě na dvorty nebo na něco takového. Takže já si sem takhle skočím podívat, ještě dokud je světlo, i když to asi nestihneme, tak to necháme skutečně až na ten den tý sklizně těch oliv. No ale první paleta to bude asi teda, jo, to je teda butter, tady máme másličko jsem vlastně, jo, máslo. Máslo bych teda potom dával na automatický, ne na sklad a sýr bych dával na automatický prodej. No uvidíme ráno, celý ráno jsem tady nad tím stál, ale podívej se, ty bro, ty sýry vypadají fakt hezky. Já už jsem je viděl na dedíku, ale, no, takhle, my to uděláme jednoduše, já zastavím čas. Zastavím. Zpomalím čas na jedničku. My jsme teda měli mít... Aha. Počkej, jak nejsou připraveny ke sklizni? Teď máme září. A když jsem přece říkal, že na září by měly být připraveni, ne? Olivy. A říjen. Tak já nevím, kam jsem zase koukal. Máme to všechno. Já jsem si to říkal, že to máme všechno v jeden měsíc. To se zase pletu s roznovým vínem. No to nevadí. Každopádně 115 000 se urodilo. Tak počkej, tak já bych teda tady první výrobky asi...
První výrobky asi normálně odvezeme, protože já to teda zatím takhle přenastavím. Podíváme se, co dělají továrny od rána. Takže sýr bych dal automaticky už na prodej. Uskladňoval bych si jenom máslo. To je první věc. Tady je to všechno stejný. Tady odřezky cukrové řepy na prodávání asi určitě, protože čokoláda je furt full. Co se týče nábytek, tak tam uskladňujeme a slunečnicový olej teda nebudeme dělat. Au, močůvka, chybící materiál. To je tu močůvku, no. Bych možná asi jaký mohl dát na prodávání, ať se to trošku, ty močůvky je fakt dost, no. Ne, nestíhám vůbec pracovávat. Tak a zbylý máslo, abych si teda házel do skladu na horší časy. Uvidíme, co to udělá, tady jim to teda hodíme rovnou do supermarketu, je to kousek, takže... Takže já myslím, že budeme sklízet oliví. A my zase sklízet oliví nebudeme, čověče. Podíváme se, co je v obchodě. Za slevičky. Tak, hohle, čověče. Něco to hodí, ale něco to hodí. 6800 za 3 paletky. No, podíváme se, co dělají zvířátka. A i tady taky močůvky plno. Mléko taky by se dalo. Mléko budu muset asi vybrat, protože a co se týče tak vlna, už se budu muset taky prodat. Ale vlnu bychom prodat mohli. Já už jsem si v offlineu tuhle jednu uskladnil. Protože taky jste mě nutili do toho krejčovství a tak dále, tak s tím už trošku budu počítat, tak počítám, že té vlny bude potřeba víc. Tak bych si třeba každou vop sklizeň vlny bych si mohl uskladnit v podstatě do skladu. Přemýšlím, jestli bych naložit čokoládu, ale ne. Naložíme nejdřív tu vlnu. Já úplně asi nemůžu popohnat hned čas, já jsem s tím nerátal na 2 měsíce. Myslím, že zvířata by to asi 2 měsíce je na ně dost, to asi by holky nezvládly. Nevím, nedíval jsem se, no. Tak počkej, já tady jenom naložím, co se dá. Tohle bychom teda mohli hodit tomu krejčířovi, aspoň ještě teď. Přeci jen každá koruna dobrá, jak říkám, máme 2-3 epizody výdělku. Takže to se do toho zahrnuje i prodej vlny, samozřejmě. O, tak. Vylož to. Říkám se, nějaká koruna, ale 11 133. No můžu se podívat, co je v obchodě. To je zase další taková věc. Ta, ale furt pořád jako mi... Tohle je to teda pěkn. Tohle je zajímavý stroj. Určitě na zimu, i na tu siláž, asi na lisování se používá převážně, ale to se nás určitě netýká. Tak počkej, Iveko necháme tady. Tak, vypínejte blinkry. Tak, vypnout, no, podíváme se hned tady naproti, jestli něco nejede. A kouknu pak na ty statistiky. Já tam naložím aspoň jenom, no, čokoláda už taky, hele, v zimě to asi nebude, ale chtěl by to teda doplnit ještě mlíko do té sírárny, tomu budeme říkat, protože tam ta spotřeba je vodost větší evidentně než u čokoládovny. Kravičky by to snad měly stíhat. Tak, to bychom měli, takže počkej, podíváme se na ty... Tak, smysná krmná dávka určitě vydrží, močůvka, mléko určitě vydrží. No, tak tady určitě nevydrží, tady jsme to teda podcenili. Takže počkej, tak tady jim teda musím dát... No, doplnit mléko, takže počkej, tak nejdřív vyrazíme doplnit mléko. Já stáhnu všechno, to asi nebudu potřebovat ani myslím přívěs, tuším. Stáhnu jenom tady z těch všech, takže už ta spotřeba toho mlíka. Vidíme, no tak kravičky vlastně jsou plný, tam chovy jsme říkali, že máme skoro plný, tyhle už se mi taky množí. A už jsou produktivní. Tady teda taky to nakládání té mrvy, hele, bezpečně malým bakříkem, ono se jí moc ani nedělá zatím, že jo, takže. No ono totiž, jak to, že nemají tu slámu, holky, já tam musím hodit taky slámu, já to úplně zapomínám, že já jim vůbec nedávám slámu, ale já myslím, že to počítá jako, no vyřešíme, hodíme jim tam slámu ještě, že já si myslel, že slámu to bere, no myslel jsem, to je jedno, co jsem myslel.
Ne, no zas tohle stop, to je v podruhý. Tohle úplně není dobrý, ale to dělá ten kontejner podle mě, to nedělá ten trigger, že by jakoby tohle to dělá ten kontejner. To dělá totiž ten kontejner, a když tak to tady předělám, že to není problém, ale tady, počkej, tam mají vůbec nějaký mlíko. Jo, ty mají mlíka dost, tady ty ještě. Tady je to trošku, ale tam to dělá ta cisterna, no, tam nevím, to určitě nedělá ten trigger. Tak, a co se týče tý mrvy, tady by se teda měl bych jim tam dát tak nějakou tu slámu, ať tu mrvu mám, že jo. Tak, kolik jim tam zbylo? Mléko prd, no. To je tak akorát. Ještě teda musím nakrmit, to jsem trošku podcenil. Chuděrky. Tak, prr. No ale už tu máme další máslo. Tak, teď nakrmíme tu zvěř. Tam budu muset asi taky dojet s tím. No posunul si ten čas, no takže nakrmím to něco jiného, ale já čekat nemusím, všechno mám doplněný. Fabriky, všechno a lavička, sakra. A ještě přitom bych přistál, že jsme minulou epizodu přece krmili do full, ne všechno. Či nikoli, no což to je jedno, krmiva je dost, o to nejde, ale krmiva jakoby mám dost, mám zásobičku. Takže jen ať papaj, holky, hlavně ať je to mlíko. To je to, oč tu běží. Nevadí, čas neposunu, protože už mě nic nelimituje, stejně bych ho posunul, ale tak tu sklizeň oliv a zároveň sklizeň z řepino, tak si to necháme hold na příští epizodu, to budu muset nějak spáchat v jedné epizodě, zajímavě to rozložit. Tak holky, doufám, že to dávám tím správným, ale myslím si, že jo, ty močůvky tam mají vela, já to vím, děvčata, no 666, oni se nám tady totiž pěkně hezky množí, jo, to je v pořádku, to chceme. Tak smysná krmná, takže můžeme asi posouvat čas. Výrobny by měly být zaopatřen, tam jsem teď dovez to mlíko, takže tam by to taky mělo být nějakým způsobem v klidu. Tak až tady chybí, ale to tam už ty odřezky dělat nechci. Co se týče čokolády, tak tam je to jasný, tady taky mléko, uskladňování, prodávání, prkna jsou furt prodat, tam taky budu muset doplnit, no to je ještě jeden den po poženu. A pak příští epizody máme zase co dělat, teda dobrá. Ještě se juknu sem podívat, kolik je tady nábytku. Jo, to je taky dobré. Takže všechno je to dobré, všechno je to v cajku. No tak jo, tak jdeme na ty olivy. Já tady to přestěhuju do sadu, do háje olivovýho nahoru a začnu je pomaličku sklízet. Ale 150 tisíc, líbí se mi ten income, ten příjem je krásný. 3 ráno, já jsem připravený, olivy taky, řepa taky, hele, sklizeň, tenhle den bude hutnej. Ale sklizeň může bezpečně začít. Ne, takhle jsem chtěl, tak. Chcípni to, nafty už taky nemáš doví kolik. Koukneme na mapu, jestli to všechno souhlasí, ale souhlasí a i tady nám to souhlasí. Tak počkáme, jestli nám trošku rozjední. Ale opravdu jenom trochem, což by mělo být v podstatě, než dojdu ke kombajnu. Rozložím to, já to asi sklidím. Na offline, protože je to asi jedno, jestli vám tady hodím timelapse nebo ne. Epizoda je nabitá díky sečení. První polovině videa až. Takže jestli už tam přibude sklizeň oliv. Produkty bychom se stejně dozvěděli, olivový olej, to stejně bychom se museli počkat na příští epizodu. Takže bych to mohl mezi tím aspoň krásně sklidit, čo? Rozlož to, jo, vždycky já to půjdu složit. No, vy si můžete třeba tipnout, kolik mezi tím z toho sklidím těch oliv. Já si myslím, že by to mohlo být, že by to mohlo už něco hodit. No, zároveň uvidíme, jak bude ta lisovna. Takže první letošní olivy na váš stůl, takhle časně z rána, začnu z rána, protože jak říkám, dnešní den bude fakt dlouhej. 173 tisíc na kontě, trošku se zase zlepšujeme stabilně, myslím si, že to jde docela pěkně a na zimu bychom mohli prodat i tu čokoládu, protože už máme půlku návěsu, ty brďo. Máslo uklidíme, nábyte uklidíme, sklidím olivy, začnu vyrábět olej a uvidíme, kam nás zavane vítr. Budeme taky asi prodávat balíky, které jsme dneska společně udělali. Vážení přátelé, já vám moc děkuji za podporu, přízeň, kterou tady vůbec věnujete, opět jakožto vždycky, jste fakt úžasní.
Děkuju moc, budu se zase těšit u další epizody za 2 dny, kdy si teda řekneme, kolik nakonec jsem z toho sklidil, odvezem to do té lisovny a vrhneme se na řepu, že jo? Co jiného bychom tak mohli dělat v říjnu. Říjen pro nás bude hodně nabitý. Ještě jednou díky, mějte se a ahoj.